Tak jo, dámy a pánové, vítám u dalšího videa a dneska opět máme samozřejmě nějaký plány. Dneska máme velký plány, jak určitě už víte i z názvu videa, dneska se jdeme podívat pořádně na nějaké ty vyverny konečně. A můžete si všimnout, že jsem možná dělal, že jsem dělal docela dost věcí za kamerou, protože jsem dělal hodně farmení, hodně věcí a to. Levelil jsem Talailu, namaloval jsem si oblečení, protože teď jsem mnohem víc spokojený a mnohem víc jako jsem happy s toho hraní teďkom. Mám nahoře jeden, no nahoře vzadu vidíte, že mám jednu další turbínu slušnou navíc. To tam mám, protože mi padla z dropu. Není to jediná věc, která mi padla z dropu. Pak mi z dropu ještě padl tady to kopí, který není nic extra, ale jo, mám ho. A mám motorovku, který má 101%, což jako není nic extra. Pak mám ještě plamenomet, ale ten nepoužívám, nemám pro to důvod. A tady jsem si došel, že mám rdy. Jsem si vyrobil nějaké věci na právě, že naší aktuální výpravu, kterou teď budeme dělat směrem k Wyvern Trenchi. Takže já to vezmu. Já si chci vzít Talailu rozhodně sebou, ale ještě mi tak přemýšlím. Já se tam ale dopravím. Co tady to je? 25 000 masa, tak to fakt mě netrápí. To bylo víc. Tak, co já ale hlavně chci je, okočil jsem T-Rex, já to vám řeknu buď na konci tohohle videa, anebo v příštím videu, kdy se budeme vyloženě už okočovat T-Rexe velkým, to vám ještě všechno řeknu a ukážu. Na té mapě víceméně okočovat T-Rexe není moc těžký díky tomu, že no, k tomu, že tady je místo, kde se spawnují neustále další a další. Tak, chci letět správným směrem, což by mělo být. No, takhle za ten, přes ten červený obelisk, no. Tak, abych vám teda řekl, co mám přesně všechno v plánu a co mám všechno ready. Co udělat s těma vyvernama všechno. No, pro začátek, jak jsem mluvil, všechno mám určitě past, ale jako, je to past a není to past. Prostě postavím malinký panáček vedle vyvern trenče, který bude mít na sobě tři turety. Automatický. Což znamená, že oni prostě pojedou velkým turety, tam budou střílet. A teď mi tak napadlo, že já chci možná na benzín, 40 benzínů, to bude stačit. Což znamená, že já vždycky střelím nějakou vyvernou dálku, oni za mnou poletějí, já se schovám dovnitř toho baráku a ty turety ustřílej. Doufám, že to bude fungovat, já jsem si s tím úplně jistý. Ale teď mi napadlo, že bych si mohl udělat nějaký sleeping bagy možná, takže já to taky vezmu trošku víc územně. A asi pár věcí pozabijem po cestě, protože asi buď nějakou kůži a udám nějaký sleeping bagy, kdyby se to náhodou zvrtlo, protože jo, člověk nikdy neví, co se může stát, že jo. To mi napadlo všechno po cestě, kdyby mi napadlo dřív, tak tam samozřejmě ready předem, což jo, tak jak znáte to, vždycky se napadne po cestě, nechci se mi úplně vracet zpátky. A to je možná dostatek kůže. Co to je za zvuk? Nebyl to, že by nějaká pířená bouře, něco takového, ne? Když pířená bouře jenom přes chvíli skončila, že teoreticky by žádná přijít neměla. Chceš nějaký vlákno? Já u sebe srpná a tam netahám, co? Ne, u sebe syklo. Měl bych u sebe začít nosit, to je jedna z věcí, který člověk prostě chce neustát u sebe, stejně jako krumpáč a sekerku se člověk furt nosí, tak bych se měl neustále nosit. Sykl. Právě kvůli takovým momentům, kdy se vzpomene na něco takovýhleho, že by potřeba ještě udělat. Tak jo, doletíme rychle. To je trenče, uděláme tu malou pastičku. Mimochodem, už tohle vám bylo velmi takovým způsobem, že nám problém zabíjet elementy. A no, ty prostě ty velký golemy kameny už pro mě není reálně velký problém, je vraždit, pozabíjet, no vraždit, pozabíjet je takový debilní slovo, spíš prostě porazit, to je líp, střídněji vybraný slovo, který bych možná použil. Ty vypadáš sakra dobře, kámo. A jsi příšerný level. A to, že je val, tak vypadá fakt pěkně. Je hodně hezký. Je mi líto, vždycky leva. Já jsem doufal, že jsem na jednu ránu. A zapomněl jsem, že Argentavis to není tak level by nech ta Layla, která dává tý tomu 600 damage mimochodem.
Což když tomu ještě přečtete ten... Když tomu přečtete ještě to, že vlastně má ten bleed, který za 5 vteřin ubere 5% maximální životu, tak je to hodně, hodně OP. A teď vlastně myslím, že jste kvůli přesně tomu Eurotrenči tady doprava, ne? Trošku ještě potřebu. Já tady... Ne, není to to, co si myslím, že ne. Ne, dobrý, to je Scavenger. OK, dobrý, já jsem se už bál, že to je Mikroraptor. Fakt určitě doufám, že tady nejsou Mikroraptoři poblíž Verdrenče. To by bylo... to by asi mi dokázalo zkazit odpoledne. Kolik můžu vyrobit? 8? Fajn. Můžu vyrobit v klidu po cestě. Teďka mi důležitý, pokud možno na sobě nedotáhat vyverny ještě předtím, než postavím tu past. A teď mi to vypadá, že to je docela prázdný, že je to možná proto, že jsem příliš daleko od toho a nejsem načtený. A vůbec mi to nevadí a nehodlám se přibližovat. Tady je začátek, kde je konec. Konec je tam hodně vzadu. A bych to chtěl někde logicky uprostřed, že abych případně nebylo zase takový problém vyčistit celý ten trench. A jo, už tam jsou nějaký verny pode mnou. Super. No, tady jsou další. Ok, tamhle je ten, takže bych to vzal tady. Tady někam pravděpodobně. Asi nejsem vůbec cestej. Zároveň potřeba tím, že to bylo mít dobrý výhled dolů z kraje, což tady třeba by bylo úplně na prter, jako bych musel to brát vždycky a teď jsem a já bych to rád bral právě se ponci Talaile. Protože na krátkou vzdálenost podle mě ona bude rychlejší a efektivnější. Ale koukám, že tady by to asi půjde. OK. Je blízko, to se mi nelíbí. Tak jo, tady to vyčistíme. Tak tady můžu vždycky dopostavit. Jo, už jsem si vlastně brokovnice, mám pár broků do nich. Už ready. Já chci skouk. Máme nábyl samozřejmě dostatek. Jsem připravený prostě na všechno už aktuálně. Oh shit. Nespoň mě skočí. No. Samozřejmě. Vedle, hehehe. Okay. Bych neměl by mě to uspat, ne? Předpokládám. Od toho škorpiona. Ano, jo, dobrý. Uspalo mě to. Přebiješ nebo nepřebiješ, nebo? Je přebitý, jo, jsi přebil po chvíli samo. Bez animace. Nastavení F plus, že mu stavit do vzduchu takhle, jo, to je fajn. Už jenom z toho důvodu, že... nebude to dělat takový problém, jakože... Když budu stavit na kopci něco, takže by to nějak jakoby protestovalo aktivně. Tak. To je takhle malinká chajda, ale to vždycky by stačilo, aby to byl jeden blok, ale takhle to bude trošku asi příjemnější. Musím se přiznat, že tady tu taktiku dělám poprvé a že to není můj nápad úplně, jako nevím, jestli jsem to já. Okoukal jsem to, což to asi není úplně špatně, bych řekl, ne? Zrovna něčím takovýmhle. Třeba takhle, tady to je jedno. Máme tam veškerý benzín. OK. To čumí ven, ne? Snad i ten kabel. No a ten čumí sakra hodně ven. Skočím nahoru? Nebo skočím nahoru. Je zajímavý, že teda ta postava velice skuhrá. To je zrada tohleto. Tohleto je plnohodná zrada. OK. Musím to vymyslet nějak. Musím tam nějak přistát chytře, aby mi to neschodilo dolů. Perfektní, tak jo. Já teda osobně doufám, že se mi nestane něco tak nepříjemného. Můžeš tam... Dobrý, tak. Doufám, že se to nerozbije, když až ty verny na mě přijdou. Tady bude jedna. Tady bude druhá.
Tady bude třetí. Jo, oni jsou unpowered, s tím se počítá víceméně. Oh, a tady potřebuji na tři, tak moment. Tisícovku bych chtěl oddělit. A pak půlku. Tak. Tak. Jo. A tobě dám poslední, tu přesnu tisícovku. Tohle to se tam tady. Aby, no, to nemůžu dát, ne, škoda. Tak já jsem jako měl plán, že tam dám, jako abych případně neměl problém být dovnitř, ale on to asi problém nebude. Teď budu zabíhat dovnitř, se schovávat a doufat, že mi to neusmaží. Já teď nevím, jak to je s tím plamenem, jestli... Jestli ten oheň se dokáže... ...procpat i... ...právě přes to... ...i přes stěny. To tady netuším. A zjistíme, tady to nám ještě bych pár dám trošku dál, pro jistotu, protože... Jestli budou moc útočit nějakým způsobem dovnitř a zabijou mě vevnitř, tak je to možné, že by mohli i zničit právě, že... je to možné, že by právě, že mohli zničit i ty spacáky tady, co mám. Tak, ty by měli naskočit, ne? Už vezmu tu talailu rovnou. Super, super. Jo. Zatím to vypadá jako, že všechno jde podle plánu. Rozhodnopádně. Unpowered, jak unpowered to by se mělo? Demolition, ne. Turret options. Alpha Viverna. Range, medium, jo. A tam na Alfa Viverny a na Viverny, ať to neplitává případně náboje na nějaký ostatní věci. Ježíte co? Nechám to bejt radši. Nechám to bejt. Ale spíš... Jako je problém s tím, že tady to je normální a tady to je S+. Jako je to možný, a buď by se nedělil, že to jako nějaký problém mělo. Ale jestliže se nepletu, tak by to nemělo být problém už jenom z důvodu, že... Ty turety by měly jít... napájet takhle napřímo. Nebo ne? Pojď sem. Nevím, s čím přesně je problém teďkom. Nevím, kterou stranu si skočit, aby tak jo. Ptáte se, co všechno může, se může pokazit? Všechno. Očividně. Když se podívám tady. Tak jo. Ok, to je super. Potřebuji elektriku na to auto běželo. Ale to má tady elektriku, ne? Nebo ne? Já si k vám vrátím do chvilku, až to vyřeším. Tady to bude asi chvilku trvat. No. Tak jo, už jsem to vyřešil, já jsem si přidal S plus generátor, až jsem dal pryč, pojď, já jsem to znova. Teď už to je to. Já se teď myslím jistý, já jsem možná jenom možná jen trošku hloupej a možná jsem si to prostě přečetl špatně, já se podívám. To záznam, že mám pocit, že to celou dobu psalo, jakože to je powered a ne unpowered. Takže to je možný, že si to je pravda a vy celou dobu tady teď si říkáte, že ježišmarja, to je idiot. Tak se vám omlouvám, že manuálně pozapínám. Super. Jestli si říkáte, proč vlastně používám zrovna talailu, je to proto, že můžu střílet ze zad ty talaily. Což je dost důležitý faktor. Nevidím žádnou vyvernu. Vidím vyvernu. Je po
mně? To po mně jde určitě. Tak jo, let's go. Vidíme, jak náš plán funguje. Bych teď prozatím aspoň tak tady s druhou dozadu. Já jsem tam Verna sekla. No, jsem to asi trafím. To jsem se trafil. Jak v pohodě, kámo? OK, tak to je ta problematika, kterou jsem nečekal, že jako se stane. Mám aktivní problém s tím, že ty vyverny... že ty vyverny nebude chtít odejít z toho trenče, očividně. Oh shit! Co ty turety? Vnímaj mě. Proč ty turety nestřílej? No, pro mě není moc vysoký level. Dobře, už jsem viděl trošku krve a to jenom o těch kulech. Jo, už je skoro mrtvá, jak je to, já dorazím. Takže, jako naštěstí to zvládnu s tou tlejo, ale... Proč přesně nestřílej? Proč přesně nestřílej tentokrát? Threat options. Můžu prostě zaškrtnout všechno, a hlavně vyverny, dead boy table v abecedě. Tady nejsou normální vyverny. Tam máš jako alfa vyvern, ale normální vyvern ne. Já nevím, já si zakliknu prostě všechno. Já jako nevím vůbec, co je za problém, jako proč nestříleli. A jsem to nervózně, možná jsem si neměl vyrábět ty S+, a měl jsem vyrábět radši jako normální, klasický. Takže tady je jako věc jako party do takovýhle chujoviny, ale nikde tady nevidím jako normální vyvernu. A je možná budou jakože far vyvern a takhle možná, tak já se podívám. Jo, oni jsou takhle pod far vyvern a podobně. Tak já to zkusím schovat takhle, jestli to, jestli to takhle pomůže. Ok, já nevím, to co je zaháklý. Zaháčkovaný nevím, jestli znamená jakože to je výjimka, že na to útočit nebude, nebo jestli že to je právě to, na co útočit bude. Takže prostě tu prostě zaškrtnu všechno a uvidíme, co přesně to udělá. No. Takže tady to je poprvé, co pracuji s S+ turetama, takže se omlouvám, aspoň případně se třeba i něco naučíte trošičku se mnou novýho. Tak jo. Tak to zkusíme ještě jednou. A bylo by fajn, když se nám i tentokrát povedlo najít nějakou vyvernu s nízkým levelem. Ale obávám se, že žádnou vyvernu ani nevidím. Já fakt žádnou vyvernu nevidím. A tamhle nějaká. Vrazit Lazaroch. Tam pláca, super. Co to je, co je zvuky? Slyším hada, ale... Nevím, kde já jsem z toho strašně nervózní. Nesnažím takové ty zvuky, když... Nesnažím takové zvuky, když se ozvějí z té hry. Ok, to jsem mi nevšiml očividně ještě. A... Protože co, tam se netrefil? To jak přesně funguje. A dost, to je toho hada to najít. Ten není to žádný had.
OK. A slezu. Já musím přebít samozřejmě. OK, ten jsem se určitě trefil. OK. Zdráme, zdráme, zdráme. Tak pojď. Auj. Ne, tudy tam je to úplně jedno. Fakt se budu, aby to byl nějaký nízký level, protože tady ten plamen je hodně bolestivý. Auč, já bych řekl, že tady asi naposledy, co se beru Talailu, protože už se plus Argenta vysem už jenom, protože Talaila by mi do životu na to vybojovala s další vyvernou. OK, no to Talaila to rozmožná nepřežije, ty mi neříkej. To musí přežít. Ne, přestaň mi furt zapalovat, kámo, stopit. Tak. OK, OK, já se s ním fakt začínám aktivně bát. Oh, 228 level, OK, doufám, že tam máme vajíčko při nejmenším teda nějaký. A se to bylo rychle pryč. Něco, co by mě mohlo zajímat? OK, OK, to mě nezajímá. A ty myslete, jak to, že ty turety zase nefungovaly. Jsou zaplý, všechno. Tak jo, tak jsem si vymazal všechny ty háčky. Jsem háčkoval předtím a zase aby to útočili na všechno, co to může útočit. A... doufám, že to už bude vyřešený. Protože ne, tak jsem docela jakože nahranej, no. OK, já musím tady dobře stoupnout teďka, momentík. Tak, super. A, sakra. Tam jsou dvě vedle sebe, tam jich bude víc po mně teďka. Tak a pryč. A to po mně jde s jistotou. Proti nevidím. Střílej ty turety, očividně už. To znamená, že se nemusím bát tolika. A 600 damage jako je dobrý, ale otázka, jestli to mohla do mě dali headshot, že jo? OK, ona zase zasekla tady. Hej, se s těmi vrnama dneska. Kurňa, hlavně ať mě netrví bleskama, hlavně ať mě netrví bleskama. Tu jaký má auto aim? Jsem bleskama, jak jsem se hýbal, jak jsem se hýbal, stejně mě vždycky trefla. To nechápu, ale OK, co je v tomhle? To mě zajímavý, jo? Ale tady budou drápy, jo, to, budou, to chci sbírat. Tak jo, po pár pokusech se mi to povedlo. Super. Jsem skutečně nadšený. A očividně to ani není takový problém. Ty vyvrny takhle způsobem zabíjet tři turety. Docela dost rychle je to zřešilo. Tak jo, let's go. Tu jaký má range? A dobrý, nezapálila mě. Tak pojďte hoši, pojďte. Ty vole, chlapci, ale zase. 222. Ty krosu, to je fajné. To je fajné. Čím vyšší level zabijem, tím větší je čím víc je tam vysokých levelů, tím větší je pravděpodobnost, že tam budou vysoké levely vajíčka. Což je super. Což je naprosto. A pojďme Verna. Já si bez nevšim, odkud nám je přišla.
Netuším, jim to jedno. Zatím možná ten domeček jsem měl dát trošku blíž, no. Auč! Na ten poison jsem musel dávat bacha, protože ten poison funguje i na vás, jako na vás, na váš charakter vyloženě. Nejenom na to dinosaura, vašeho, na kterém jedete. Okay, tam je dole ještě jedna. Ej! Jdeš po mně? O, už je tady vás je hodně. Nějaká z vás jde po mně? Nebo všechny? No už je to celkově hodně těch veren, já prostě půjdu pryč. Jde nějaká za mnou? Nejde po mně žádná, opravdě. Myslím, že nebyl špatný sebrat nějaký vajíčko, ale ono to možná brzo ještě. Já si bych chtěl nějakou nálak nějakým způsobem, ale nevím teď jako jak tam udělat přesně. Jsem docela... kokánek, nebo nic jako nalhávat nikomu. Protože jako... furt je to docela dost bolestivý, že jo, co si budem. Přebí? Díky. Tak... vzlídni! Auč. Nepodpálil mě, nice, ty musím podle mě podpalit. To je super. Nech mě bejt, kámo. Já mám taky damage. Ou. Oh. A sakra, jsem chtěl říct, že se mi to prostě poradno povedlo. On mě nepodpalil, ale jemu se to povedlo. Bohužel, že mě podpalil. Je to pravý. Oh shit, zdravíčko. Myslím, že jsem nevšiml. A nebo ne? A nebo taky ne. Už to budeme pár metrů od ní. Proč mi se nevšímala. Nejsem to tak zajímavý, očividně. OK. Vypadá to velice pěkně. Já nevím, půjde po mně, nepůjde po mně, bude se nebavit, nebude se nebavit. Teď on mě určitě ví už a dokonce mě chtěl podpálit, to je super listina oboje najednou. To bude jenom level 42, jo, já nechci nic moc. Já, už já to vlastně nemusím dělat batohy a pak tady budu stát a tak to všechno se střelem, že jo. Nemusím se s tím stresovat. Jestli to zrovna trefím náhodou. Tref to! Děkuju. Tady to byla zrovna televize asi, ne? Po čem střílíš? OK, tam je hák na druhé straně, no. OK. Tak jo. Mám každý tu rotiče z nábojů a já jedině co doufám, že to bude dostatek. Což ale nemám tušení. Bohužel. A já jste... je tady někde nějaká další? Ne. To jsem posral. To jsem strašně posral. A já žiju, tak s tím se nepočítá, že to přežiju. Tak to jsem posral tím, že jsem... tak to už určitě nepřežiju. Naštěstí, tady máme ty sleeping bagy. Konec konců, proč jsme se tak trošku taky dělali, že jo? Let's go. OK. Slinečka si také bouncnu. Se stane. Spíš jde o to, že bylo dobrý, že bylo, když umře, je to v pohodě. Spíš se bojím o Argenta Vise. Já nevím, jestli byl na pasiv. Protože jsem na neutral, tak teď tam bude bojovat s tou vyvernou. Ne, dobrý, protože byl na pasiv. Pohoda, dobrý, v klidu. Nestresujem. Tak jo, tak ale teď to beru osobně, guys. Jsou všechny ty verny? Já žádnou nevidím zase. Jak je možný, že se žádnou nevidím? A tady ta poison, která mi se střelila. Tamhle je nějaká fire. Tak já se srazu, to je si to v klidu. Vybrala tím teďkom jako jo.
Já musím se toho bát. Protože očividně žádnou dostatečně, nikoho dostatečně jako nezajímám. Pohoda, no stres. Vlastně můžeme tady dělat po vajíčkách, jak to koukám v klidu, protože fakt nikoho nezajímáme. To je taky nic není. Jsou tu někde aspoň nějaký vajíčka? Že mi točí takový pocit, že ne. Nechci proto nějak tady fakt s nějakým horkem za chvíli, nerad bych tady on lel, když tady budu lítat nad vyvernama. To vyverna je prostě v ohni, v té lávě tady prostě jen tak. A u té blesková, a to už myslím, že se nevšimla aktuálně. Všimla si mě? Jo, mám takový pocit, že jo, no. Čím méně budeš fusat ty své blesky, tím víc budu nadšený, kamaráde. Oh, tady nějaká, takže to po mě dvě? Ne, takhle je to poison, takhle to není to, ona vypadala jenom blesková, jak je taková namodrala celá. Tak, to by byl řešený. Tak na sebe nějakou vodu, jenom tak náhodou. Na sebe nějaký borůvky. To jsem neudělal právě, že ne. Tak super. Tak já si za chvíli onlim. No ne, onlim, dobrý. Aspoň, že tak. Nic jiného tady není, čel bych asi tak dohnat trošku vody. Nadí, no, tak já se s tím můžu tady dole v klidu prolítávat. A hledat vajíčka. A když po mě nějaká, když se mi náhodou zrovna nějaká vyverna všimne, tak to prostě stočím nahoru. Takhle hezky a zavedu ji k sobě domů. Co to na to? Půjdeš ke mně na návštěvu? Mě trefila? OK. OK, tak to jsem nemusel tahat takhle daleko pitvat náboj v těch turetách. To jsem fakt nemusel, no, jakože. Ale nevadí, no. Já zvěším gamu tady dole trošku, protože tady je takový divný jas a je fakt coolový vidět. Co to nevypadá tak cool, protože jako to bylo strašně cool tady v tom trenči, ale potřebuji trošku vidět, kde jsou ty vajíčka. Nikdy žádný nevidím a to mě docela znervózňuje, jako no. Tady nějaký? Ne. Tady naproti taky žádný. Jako těch míst, kde ty, jako hnízda by měly být, tak je to spousta, ale samotných těch míst s vajíčkami je tady fakt absolutní minimum. No a chlapci, co bych asi měl toho rovnou všechny? Jdeš taky už po mě rovnou? Jo, to možná byla chyba, vzhledem k tomu, kolik mám aktuálně staminy. OK, to je to. Začal být trošku problém, to díky tomu, jak moc jsou rychlejší oproti mě. Já to vůbec nevidím, kde. Jo, tam je to. OK. Arče tady bude mít problém to přežít. To je super. Arče tady se nechudně pomalej. A to dost možná bude stát život. Jedna. No, to jsou levely asi nějaký, ta solidní teda. Fakt po mě šetří, no. Malá jsem to nepřežil. Já ho počkám, až skončí ten buff, na co se řinovají a s ním najde další, ať se vyhluje co nejvíc, no. A stejně potřebuji staminu. Fuh, goddammit. Tak to bylo něco, no. A tak jsem se zbavil aspoň víc na jednou, no. Aspoň tam po jednom. Jej. No, ale furt mi našel žádný vajíčko, ani žádný hýze, jako jsem neviděl. Což je to na tom nejděsivější, protože se bojím, že to budu jako dělat zbytečně, protože tam žádný nebude to vajíčko, což by bylo naprosto příšerný. Já to si vezmu a letíme, no. Ale dokrát si nemůžu nechat trefit, jo. Dokrát si nemůžu nechat trefit ani omlem. Nějaká vyverna, to mě nějak extra netrápí. Půjde tím směrem, zase.
trošku jsem teďka vytáhl, když už jsem ho odsud vytáhl takhle. Já tady srazu dolů, protože tady určitě budou nějaké věci, které budou moct zabít. Třeba tady to. A já chci samozřejmě zabít co nejvíc, protože chci se s tím mrtvoli kvůli tomu healingu. Tak jo. Nevím jak vy, ale já už ani nevidím žádný verny v této části. Já jsem teď trošku zakřik. Ale fakt tu nikde nic nevidím. Tam vidím jako blesko zřejmě. Aspoň proto, že je modrá, ale jsme zjistili, tak ne všechny modry jsou bleskový. Ok, tady je fakt ještě hodně. Ale nevidím žádný hnízdo mimochodem, jo? Furt nevidím. Tamhle místo hnízda je Karno rovnou, ne? Co tam je? Ok, teď jde zase po mně hodně, že jo? Teď jde poison po mně a... ta bleska po mně nejde? Vypadá to, že ta bleska po mně to možná ani nejde. Což by bylo fajn, protože... úplně se nechci teďkom hádat sebima zase najednou. Dej mi pokoj. Vyvidět to za level aspoň. Super. Se budu trošku bránit, kamaráde. Nenechám jen tak líbit. Já takhle otočku trochu. Oni to zdrží, protože se otáčím jen rychlejc. Uj. To bylo hodně čestný teda. Tak já jdu trochu zemi. Kam si vystřílejte. To bylo 18, jsem bych možná i zabil fakt sám reálně. Jsem fakt jako... bylo možná trošku celý zbytečný, nevadí. Holy shit. Tak není divu, jestli jsem trošku přetížený, tak protože jsem možná tak trošku pomalej, no. To by docela dost jako vysvětlovalo. Já to všechno vyhážu. Takže ho můžu taky vyházet teoreticky. Tak staminu máme. A já se budu pokračovat druhou stranou, protože teď pro mě bude reálně výhodnější, než je tahat takovou dálku teď, jako jsem je tahal teď. My jsme znervozněli ten fakt, že jsme fakt neviděli ještě ani jedno plný hnízdo. Oh shit, kolik tady těch potvor je. Skoč po mně. A tam nevidím hnízdo. Ty, ona fakt po mně skočila. OK. Co mě hlavně hodně zajímá aktuálně je to. Jestli když vystřel třeba jenom do jedný. Oh shit, já to nedosáhnu, já to nedosáhnu. OK, to fakt není super. Dobrý. OK. OK, turety. Shit, se to zalevel. 120, to není tak vysoký level, to jsem myslel, že je vyšší. Jsem to kolik vzal kule, která ty vole. Puf. Tohle jsem trošku posral. OK. Jo, já vím, že mám žízeň, ale to je asi z dvoru. Co to za level? 222. To večko, který chci. To večko tak strašně moc chci. Nepodpál mě, to je dobrý znamení. Pojď. Střelejte, chlapci, střelejte, pojďte. Tak jo. To je velice hezký. To myslím, že dokonce tam snad max level, ne? Když mám šestkový scaling obtížnosti. Moje otázka zní.
Ne. Ty vole. Pojď sem za mnou. Vole, prší. Počkej, já se potřebuji napít. Doplň mi tu vodu. Super, super, perfektní. Oh, to je úžasné časování. Oh. Tak jo, teď mu se řídí Armageddon. Teď mu to bude hodně zajímavý, teď to přežiju a zvládnu. Tak už já se přežiju a zvládnu úplně cokoliv. Ne, ty blesky jsou tak bolestivý, ty blesky tak strašně moc bolej. Kromě zbylo životu, doslova, ty mi jako mi zbylo 900 životů, 900 životů. A proč tady jenom jedna mrtvola? Já, ta druhá je až tady. Máme jen vajíčko 220. 222, přesně. Skoro mrtvýho legenda vise. Holy shit. Tak jo. Vypnout. Náhodou tady nestřílí do prázdna, nestřílí zbytečné náboje. Teď tady popadali jsou nějaké ty voucherové. Tady s ním. Už si doplně životy. Pozbírám veškerý drápy, co tu kde jsou. V těch batohách. Protože ty drápy se budou uhodit, až budeme chtít bylo... Nevím, furt na following, jsem zapomněl, pardon. Nedošlo. Okej. Okay. Batohů je tady docela dost. A máme to za sebou, konečně. Já bych, pánové... Povedlo se nám něco, čemu bych životě nevěřil, že se mi povede. Zvláště ne po tom, co mám umřeli moje dva největší, nejdůležitější týmové. Co mi máme zemřeli, oba dva jsou na sklonku života. I přesto jsme to zvládli. Máme fucking Wyvernu s obrovským levelem ještě k tomu. Já jsem přišel vrátit samozřejmě s tou Wyvernou až, protože ta aspoň jakoby, teďko mi ty Wyverny nebudou předbíhat, teďko mi aspoň budou stejně rychle jako já. Takže, vezmeme tu Orgio, letíme dopryč a se kam vrátím, až budu doma, protože rovnou ještě v tomhle videu tu Wyvernu vyvihneme. A pořádně se to pustíme ještě s tou Wyvernou, ještě ji odchováme v tomhle videu celou. To prdele, tohle ne. Tohle ne. Kde jsi mi tady vzala? Kde jsi tady vzala ta Wyverna? Tak tady to bude. Akorát jsem stopnul nahrávání a teď musím dát, teď musím ještě jsem rychle zapnul nahrávání. To se není možný. Si nevšim, já hlavně něco dělat v takové vejšce. Pojď. Ještě, že to bude tak nízký level. To za mnou šlo jako takovou dárku kvůli tomu vajíčku. Nebo ono možná za mnou šlo kvůli tomu vajíčku, ale teď jak jsem předtím nad tím trenčem, tak ona se odsekla, že paní jde sekla, jak jsem protěl jako nad ním, tak se odsekla a vyletěla za mnou. Tahle hra mi fakt nedá chvilku klidu, to je neuvěřitelný. A teď už hodně se vám vrátím, až budu doma. Doufám, že mi do toho něco takového zase neskočí teda. Přijde se, že já se jenom takhle otočím, podívám se prostě za sebe a tam je další Wyverna. A mám pocit, že tady to už nepřežiju, no. Tohle to RG už fakt asi nepřežije, no. A jestli jo, tak to bude fakt zázrak. Ale 60 damage není tak velký, kámo, aby mohla být za nízký level zase pro změnu. No to taky může být tak 222, že? Ne, dobrý. Prosím, že to byla poslední Wyverna, která vůbec byla v tom trenči nebo cokoliv. Jak je něco takového vůbec možný, že jich je tady tolik? Já jsem si lesem, aby se, když na něm nejste, tak se dobíjí tam na rychlejc.
Kolik máme vůbec těch drápů? Máme 10 far, 10 toxických a to máme farvadíčko, ne? Proto se, jo. Nikde nějaká vyvrna, nic nevidím. Asi pojďme zase pokus dál. Budu doufat, že to. Jestli ještě jedna vyverna, ty vole, za mnou doletí, až třeba, já opět vidím, teď přijdu domů a tam to vajíčko vyhodím na zem. A, jo, čekám, to je těch zrovíčko, to se vezme. Já opět vidím, teď přijdu domů. Položím to vajíčko, ještě inkubovat a předtím vyverna, prostě vypálit si domov. Ok, tak jsem se někdy předtím sebral, očividně. Vypálíme celý barák pro základů, protože mě bude sledovat až z toho trenče, ty vole, až domů normálně, já to plně vidím. Jak to možný? Jak velký mají range ty vole, jak dlouho po mě půjdou? A to je další verna? No, to se zdá. Doufám, že ne. A doufám, že nejde po mně případně. A je tu na koní, já se od vás vyléčím, chlapci, jestli budete tak hodný. Díky. No nic, tentokrát už vážně snad se uvidíme až u mě v pejsce. Tak jo, jsem doma. Bylo to náročný, bylo to stresující. A to konečně za náma. Tak. Jo, mi napadlo, tady to nám rozbitý, poničený, ale ne rozbitý, OK. Když tady mám strašně moc to bordelu, momentí, já to musím vyházet venku. Já se v tom inventáři vůbec nevyznám. No, jako nevyznám, vyznám, ale... Tam je tam tolika věcí, že... Tohle to všechno chci vyházet. No tohle nesnáším, jestli to prostě posune takhle způsobem. Ještě něco se vyhodilo, co bych jako nechtěl, aby se vyhodilo. V pohodě. Tak já to vyhážu prostě po jednou, protože nebudu riskovat, že se to posune zase pro jednou, že jo. Dobrý. To je to, jak můžu vyhodit asi. Tak jo. Pam pam pam. My teď chceme teda air conditioner. A uděláme třeba rovnou 3, jestli na tam dost věcí. Mám. Perfektní. Jo, mimochodem, můžete si možná aktuálně všimnout. Ten moment teď ještě zrovna, že mám vyboostěný jako rychlost craftingu. A možná jsem to trošku přehnal, ještě to asi budu trošku štýlovat, aby to nebylo tak moc. Teda asi tady takhle. Boom. Oh. Před čím to bylo? A okay, já to mám tady takhle, to bude stačit takhle nic. Povrat, super. To vejčko tady hodím. Inkubuje se. A za 6,5 minuty je venku. Což samozřejmě taky nabustěný kvůli tomu, že... A jste si všimli, že si už jako v minulý sérii jste si asi všimli hlavně na Fjordoru, že si docela rád hraju s mutacemi a s těmi věcmi, proto to mám takhle nabustěný. Proto to bude takhle rychlý. Tak jo, tak za těch 6 minut jsem u nás zpátky, dámy a pánové. Tak jo, už se bolí ne, ani ne za minutu, za 40 vteřin. A já jsem se tam připravil nějaký maso k sobě. Na mlíko. Ale to by neměl být popravdě velký problém s tím, jaký mám jako nastavený rychlost růstu. To mlíko by teoreticky nemuselo být vůbec potřeba. Dobře, já myslím, že si potřeba to mlíko na imprint, ne? Se nepletu, já doufám, že se nepletu, protože jestli jo, tak to bude strašně nepříjemný. Jestli nemůže jíst maso. Budu mít prostě pod kontrolou, bych zjistil, jestli tady jí nebo nejí maso. Protože to bude jako velký zjištění pro mě. Protože si to prostě nepamatuju, vyvernu jsem to teda neochočoval, protože popravdě mi vyverne ani zase tak moc nebaví, no nezdar. Jenom napřed mi určitě do komentářů, jak byste chtěli, abych ji pojmenoval. Inventory na. Tak, a jedinice, tak já se bojím, že asi neudělám imprint. Že tak přemýšlím. Já budu mít sakra velký problém s imprintem. No, imprint půjde. Za 8 hodin. A ty doby už hrozně vyroste, že jo? No. Protože si ta nechám venku, nebo si ji schovám. Jak to s tebou, jíš to maso, sníš to maso, nebo nesníš to maso?
teoreticky by to mohlo stihnout i virus předtím, než to. No, na 30% ne, už pomůže jít s normálním masem, nic takového, to já teď fakt nejsem jistý, jak to je. Co já potřebuju? No. Nůžky udělám. A ostříhám se dohola. Recept. Protože mám S+. A s S+, bych měl moc udělat... Nany. A to potřebuji 50 lidských vlasů. A já si vůbec nejsem jistý, jak rychle mám růst vlasů nastavený. Netuším. Mám asi, že zjistíme tu nepříjemnou cestou. Víte co, já ho schovám. Dokud jim nerostou ty vlasy, nebo mít tu nany. Já ji schovám, to je samice. OK. Okrem můžu to už vidět nějaký staty, už ten moment. Má vysokou váhu. 50 oxygenu. To ztratím. Věřili byste tomu? Věřili byste tomu, když vám přemluvím, že to ztrácím? Když ochočím, když seženu vrnu z takovýhle problémů, který jsem měl. Ono má level 222 a má 50 levelů v oxygenu. Tak jsme se mi neutopí, že jo? Na ty mapě jde spousta vody, až k tomu, když může pod vodu, že jo? To prdele. Tak tohle je hodně náročné teď na moji psychiku. Okay. Nicméně se k vám vrátím, až budu mít hotovou tu nany. Do prdele, no tak to je něco. Tak jo, aktuálně craftím tu nany. Kam ji hodím? Já ji hodím asi sem. Ona měla mít dostatečný range. Jo, dobrý, je zaplán automaticky, dobrý. A jde nějaký maso, protože myslím, že ona dává i to maso. Ale jestli si nejsem. Tak jo, Forever. Tady. Tak. A ona by měla vlastně dávat i imprint, ta nany. Aspoň doufám, měl by to každý chvíli naskočit. A skočit celý procento možná? Furt ne? Dělá svoji práci? Teď, imprinting. Show range, OK. Já bych to vrne, určitě v range. High range. OK, to nic není, co bych mohl chtít udělat. Se bojím toho imprintu, jak bude nebo nebude fungovat. Jo, už tam je nahoře symbol, takže teď by měla mít, jo, má imprint, dobrý. Dobrý, tak tohle bude fungovat v pohodě. Díky bohu. Díky bohu za to. Jsme věci jim ulevilo, jsem byl jakým nervní z toho. Tak jo. Už mu na to možná tak moc nezáleží, když jsem vlastně koukal na ty staty. No, uvidíme. No, jsme zase k vám teda určitě vrátím hnedka v moment, co bude ta vyvrna dospěla a rovnou ji to vyzkoušíme a zjistíme, jak moc dobrá anebo špatná teda vlastně nakonec je. Tak jo, už to je na 98% a jakož se skáčel docela rychle, tak to je otázka třeba minutky, ani ne. A už bude dospělej konečně. A zjistil jsem, že to maso jakoby nejí, to mládě, ať už je starý jakkoliv. Ale vlastně mi to jedno, protože bro se rychle než stihne vyhládnout, takže jo, je mi to nakonec vlastně úplně jedno. Už tak vezmu okolo kolem. Tak. Jo. Farverna je dospělá.
Mě on zajímá aktuálně ty staty. Jo, no, co tak jaký jsou, no. No tak se ukáž, no. Mochle máš 100% imprintu, má 100% imprintu. Tak jo. Konečně máme vyvernu. Konečně někomu v noci budu moct tady v klidu lítat. Protože animo disabled. Tak to nechápu. To je jedno. Oh. What the hell is that? Co to je za koule? Ano, já mám pocit, že jsem to možná rozbil tu hru. Trošku. Ale nevím, protože když se skočím... What to... Co bylo? Oh, já mám totiž červenou kouli v ruce. Ok, už to vidím. Ok. Tak, musíme něco na něčem otestujem. Náš nový přírůstek. Oh, a on nemá vůbec žádnou staminu. To bylo docela rychlý. Takže tady si to budeme levelovat staminu a životy a damage. A pochybuji, že budu mít dost levelu na to. Takže budeme muset určitě se na nějaký ještě jiný, lepší vejčko, protože to je teda prostě příčerný. Ty staty jsou fakt naprosto, naprosto příčerný. Tak se ukaž. A co je 400? A co plamen? A 125, to není špatný. To není špatný, ale hrozně by to mohlo být mnohem lepší. Co děláš, proč souvá? Já mám fakt pocit, že to rozbitý, trošku. Dám těch 10 000, fajn, zbyde teda staminy. Tak jo, když jsem tady, tak bych vám mohl ukázat, že jsem si tady postavil tady už na olej. A když už tu jsem, tak samozřejmě si kde olej z toho pozbírám. Tak, krása. Dám, zadu mám ještě dva. To se taky vezmu. Jsme na palmě, máme vyvernu. Konečně. Už mám T-Rexe, který namotujem. Už já poslední kejvku. A hledajte co? Můžeme jít na boss fight a vlastně ukončit tuhle sérii a jít na operation. Protože to už jediný, co jako zbývá jako na té mapě, já nevím, co jiného tady můžeme dělat, asi ten s tím úplně není. Popravdě, vyvernu asi bych chtěl ukončit ještě nějakou jinou, lepší. Ale jako na boss fighty určitě brát nebudu. Ale hrozně je to fajn jí mít a když jsme na té mapě, kde na té mapě vlastně se objevili poprvé, tak je fajn je si nějakou ochočit, jo. Ale možná tak nějakou tu nejlepší. Jo, na C-čku je to, že můžu sebrat, ne? Asi, že jsem pro to a tak úplně jsem ohledně jako jistý ohledně všeho. Ale můžu to vyzkoušet třeba na tobě, kamaráde, co ty na to? Jo. A není tak Argentavis. Argentavis vlastně, když zautočíte během toho, co držíte, tak automaticky útočíte na to, co držíte. Ale stejně s vyvernou můžete něco odnášet a rovnou na něco jiného, pro něčemu jinému se rovnou třeba i bránit, což je super. Nicméně, já teď vletím nahoru. Tak jo. Tak jo, dámy a pánové. No, se na tohle video líbilo, bylo to ta hodně náročné a jsem rád, že se to vůbec povedlo, až nám neumřeli oba dva. Naše hlavní tajmové, které jsme měli doteď, teď vlastně na hlavní tajm bude tohle vyverná, i když já bych asi počítal, že se vylečí a rovnou asi skočím potom za kamerou pro další vajíčka a když se nějaký vysoký level, tak vám je ukážu a budu doufat, že nějaký lepší sáty, protože tady je fakt příšerná vyverná. Jsme se na tohle video líbilo, tak hrozně dejte palec nahoru a my se brzo, velice brzo uvidíme nějaké další video. Zatím, čau.